Jenom to nezabírej, ty sádlo. Já totiž vím, že ty a ta tvá sprostá teta máte v úmyslu se mnou skoncovat, ale to se vám nikdy nepodaří. Rozuměla jsi mě? Jediná, kdo tady chce někoho zničit, jste vy. Nemáte slitování ani s vlastními dětmi. Chudák Pandora se kvůli vám nervově hroutí. A to ani nemluvím o hrůze, kterou jste provedla. Zavři už pusu ty hroudo, sádla. Mě nebudeš poučovat, jak mám jednat se svými dětmi. Vy si je nezasloužíte. Vy si už nezasloužíte nosit jméno Villanuevu ani lásku mého strýce. Ale prosím tě, co ty můžeš vědět o lásce? Vždyť jenom policajt, jako je ten pitomeček, by se mohl zamilovat do ubohé tlustěžky jako si ty. A jenom Bůh ví, proč to takhle je. Možná ses mu nabídla jako děvka. Nedovolím vám, abyste mě takhle urážela. Vypadni o to, ty jedna hrouda. Jinak si to s tebou vyřídím. Ty jedna mrcho. Tak hele. Ještě mám pokrk. Nebudeš mě štvát, ty zmije. Vyčerpala si mou trpělivost. Nehodlám dovolit, aby se smíchala do záležitostí mojí rodiny. Rozumíš, já s tebou skoncuju, ty zatracená tlustá couro. Ty mrcho jedna. Ty mrcho. Do toho dělejte. Já tě zabiju. Aspoň se rodina konečně dozví, co jste vlastně zač. Jste jenom zločinec, tak ubližte mi, udělejte to. Já tě zabiju, co ty tlustěžka. Pojď, Valentínu, okamžitě. Co mi chceš? Promluvit si s tebou o Romanovi. O Romanovi? Mm-hmm. Moc dobře víš, že to jméno se v tomto domě nesmí ani vyslovit. Mami, radši mě vyslechni. Poslouchej mě ty. Drž se od něho co nejdál, zapomeň na něho, protože jinak tě pošlu daleko jako to Pandoru. Ne. Já na něj nehodlám zapomenout. Říkej si, co chceš, ale ty nemáš právo chtít, abych na něj zapomněla. Drž hubu, huso! Jsem tvá matka! Jasný, na to nezapomeň! Ne, tady máš! Nechce mě být! Nechce mě být! Nechce mě být!